Neboj se, žádný svatební prstýnek, ten mi navlekneš ty. Ale kdy? Brzy, Ondři, brzy, dřív než si myslíš. Jako, ty jsi to řekla tatínkovi. No a jak? Pojď, ani ten nesmí to tajemství slyšet. Táto, táto, budu se ženit. To je minový. A jaká? Budu si brát princezu. To jsem už slyšel stokrát. Ale tentokrát je to doopravdy. Pojď. Ani to nesmí to tajemství slyšet. Na všechno dávej dobrý pozor, Aneško. Nic ti nesmí ujít. Budu koukat jako ostří, jako... Dobře ses vyspala, Cerušku? Ano. A ty, tatínku? Ano. No tak